the Q in the back of a six seat, a Rolex on the front seat, 16 millimeter. Crew is in the back, script is on the page. So let's shoot the shit, then we'll meet backstage. Čau, vítejte u pátého dílu Backstage Talks. Předtím, než představím dnešního hosta, tak bych chtěl poděkovat Biofilms, kteří mě od dnešního dílu začali podporovat. Takže to bude zase vypadat o trošku líp. A dnešním hostem je Marek František Špitalský, který je set designer, a budeme si povídat o tom, co dělá, co jeho práce obnáší. A tak pojďme na to. And action! Tak čau Marku. Ahoj. Jsem rád, že jsi přišel. Děkuji za pozvání. A rovnou se tě zeptám, kolik ti je, odkud jsi a jak se stal set designérem? Tak, je mi 28 a jsem vlastně teď už skoro z Prahy, že vlastně když jsem nastoupil na studia na střední, tak už jsem od té doby tady zůstal, jinak od Nymburka. Proč jsi rozhodl být set designérem u filmu? Nebo říkám to vlastně dobře, je to jako set design, jako je to tak? Jo, děláš, určitě. Jako, říkáš tomu ještě jinak? Tak může se tomu říkat architekt filmovej. Tam vlastně někdo by jako asi řekl, že architekt je to ten, který ti vymyslí kompletně celý ten prostor, postaví tu scénu v tom ateliéru. No, ale to je asi jako víceméně jedno a to samý. Prostě set design. A proč jsi teda rozhodl? Jo. Vlastně tím, jak jsem dělal 4 roky na střední to divadlo, a pak jsem dělal vlastně ještě divadlo, sice takový jiný, ale na Damu. A nějak už mě to vlastně moc jako nebavilo, nebo nebyl jsem si jistý, jestli mě to baví, nebo ne, bylo tam něco, co jsem vlastně chtěl změnit. Pak přišla ta vlastně první nabídka na studentské natáčení a tam jsem přišel, že vůbec se nevěděl, jako co mám dělat. Řekli, zase tu nám tady obývák a já jsem koukal, že tady obývák je, že jo, jako, co tady mám jako dělat. No a pak vlastně jsem zjistil, jako objevil to kouzlo těch filmových jako triků, že vlastně to, co vidíš, může být jako v realitě úplně jinak a neustále ty věci měnit. Je to mnohem živější, akčnější než to divadlo, který se nějakou dobu připravuje předtím. Pak je ta premiéra, už se to hraje, už na to jenom koukáš a děje se to. Vlastně u toho filmu to furt nějak můžeš jako vyměnit podle úhlu kamery, vylepšovat. No, to je asi ten důvod, proč jsem se rozhod u toho z toho zůstat. Co všechno má na starosti set designer a za co všechno zodpovídá vlastně jako na place? Jo, tak naší zodpovědností je vlastně celá ta vizuální stránka. To všechno, co ty na tom obraze vidíš, tak my za to máme tu zodpovědnost, jak to vypadá, jestli to funguje nebo nefunguje a jestli tam ty věci jsou, jak to spolu ladí. Tam to může být od celý stavby, že se ta, nemusí to být jen v ateliéru, ale od technických výkresů, za který ty ručíš, že by měly být stabilní ty věci. A až po ručníček hozený na zemi, že tam je jakoby fajn, nebo jako zodpovídám, to už je těch placových rekvizitářů věc, ale zodpovídáš za celý ten vizuál, to, jak to má vypadat, jaký tam jsou materiály, a ty vlastně jenom předáváš ty informace a to, proč to vlastně děláš, ty už třeba tolik jako nepředáváš, ty víš, že tenhle ručník je třeba z kašmíru a že z toho kašmíru je proto, že v další scéně tam budou zase nějaký třeba kašmírový povlečení a že se ti to bude hezky jako na sebe pojit, což třeba ten rekvizitář nemusí vědět. Jo, to už to vlastně jako nezajímá. To už jeho nezajímá. Jo. On ví, že má mít tenhle ručník a teď už je na tobě, jestli ty ho nabrýfuje, že má být kašmírový, že má být fialový, on ti ho pošle. Ty mu řekneš, že to není ono, ať najde ještě nějaký jiný, nebo že to je ono, ale že bys potřeboval trošku větší. Takže ty jsi vlastně ten člověk, který má vlastně jako v hlavě tu myšlenku těch věcí, co vlastně jako znamenají. A ty už to pak jenom vlastně předáš těm rekvíkům, který si to jako už vlastně nezajímá jako souvislosti a takovýhle věci už to jenom vlastně schání. No jasně, jako tu myšlenku to máme, to držíme vlastně jako spolu s režisérem a s kameramanem, že i kameraman je takový malej scénograf, protože ten taky na to jakoby myslí, on taky má svůj obraz, prostě vidí, co tam je, nějak si to představuje, takže to spolu ladíme. Ale vlastně jako zodpovídám za to, když to řeknu úplně jednoduše, že ty věci v den natáčení budou na svém místě a
že až se tam kamera postaví a řekne se akce, že tam ty věci jsou a že se nerozbijou, nebo že se naopak rozbijou, když se mají rozbít. Jsme taky řešili hrníček, že má prasknout přímo mezi ručičkama, co se drží manželé, tak přesně tam má prostě prasknout. A teď najednou je ti úplně blbě z toho, že najednou nevíš, jak to máš udělat, protože ten hrníček praskne vždycky jinde. Tak a tyhle ty jako drobnosti, které tam vlastně nejsou vidět. A jak jsem mluvil o tom, že na stole máš 50 věcí a vlastně je prázdnej, tak si vem, kolik věcí máš v poličce a kolik všeho v té místnosti nebo kdekoliv jinde vlastně máš. Takže ty vlastně musíš hlídat to, jestli ty lidi, i když jsou to profesionálové, jestli na něco nezapomněli, nebo jestli vzali opravdu to, co si chtěl, protože Reach měl po ruce, tenhle tak ho vzal, ale je úplně novej, čistý a ty potřebuješ už starý. Takže jakoby hlídáš ty detaily. Jak vlastně jako vybíráš tu barvu, podle čeho a třeba jaký barvy, k čemu se hodí, jako když dejme tomu, že chceš mít jako hezký rodinný, děláš nějaký nevím, spot prostě na něco, co pomáhá v domácnosti, tak jako jaká barva se tam třeba hodí? No, tak za prvý barva klienta. Jo. Tak to toho se, když teda řešíme třeba nějakou komerci, tak máš nějaký produkt, který bude zelený, tak dost často, ne vždycky, ale dost často tam klient chce tu jejich barvu dostat, tak od toho se tam vlastně odpíchneš a tu základní barvu, aby tam byla cítit, tak to tam dáváš. Tak když to není komerce nebo je to nějaký film, tak máš atmosféru, jakou by si jako chtěl vyjádřit, co ten obraz ti má říct, že ani herec by nemusel mluvit a měl bys cítit, co ti ten obraz vypráví. A tady to třeba konzultuješ ty jako s režisérem i kameramanem? Jo, no jasně. Režisér ten vlastně má nějaký pocit, jak by to mělo vypadat a my vlastně s kameramanem mu ten pocit realizujeme. Takže my už pak hodně konzultujeme s kameramanem. Takhle. My víme, my se vlastně společně s režisérem, kameramanem domluvíme na nějakých barevnostech, že tam je žlutá, červená, modrá. A pak s kameramanem už zvlášť třeba řešíme, jestli to je modrá saturovaná, desaturovaná, jak moc to bude intenzivní a tyhle ty už jako detailíky, to už si řešíme spíš s kameramanem. Co tebe osobně nejvíc jako baví? Nebo co bys chtěl jako nejvíc dělat? Hele, baví mě film strašně, jako chtěl bych dělat film. Tam se na tom dá vlastně vyhrát a máš tam vlastně ten prostor pro tu kreativitu, což máš i u videoklipů nebo jako někdy i u reklamy, ale ten film prostě ti vypráví nějaký příběh a něco v tobě může jako nechat. Co by každý správný set designer měl prostě jako umět? To jo, umět jako set designer by měl mít hlavně tu představivost, ten smysl pro prostor, umět si představit ty věci dřív, než tam jsou, když jsi v prázdné místnosti a znáš ten scénář, nebo víš asi, co by tam mělo být, tak ty věci ti tam nějak jako skáčou. Tak hlavně asi ta představivost, ta kreativita, být odvážný někdy, no, nebát se. Tak prázdná plocha, zase když to není jako vyloženě chtěný a máš prázdnou plochu tady v obýváku a je to bílý, tak to pak hrozně jako svítí a divně to poutá pozornost. To je pravda, jakože vlastně, když je tam něco takového jenom plochýho, takže to vlastně pak nevypadá dobře. No? Nebo se to pak dá třeba řešit i světlem, ta stěna může být prázdná, ale nějaký stín přes kytku, tak ti už tam vlastně tu jakousi hmotu tě tam udělá. Takže vlastně je pravda, že ty pracuješ i jako dost s tím prostorem jako nebo spíš jako s hloubkou obrazu teda spíš než jako s prostorem. Jakože tam taky řešíš přesně takhle i takovýhle věci, které jako když nemáš prostě možnost tam něco dát, aby to ten prostor udělalo, tak ty vlastně nějakým tím... Dost často se jako musí improvizovat, že? Taky vždycky na to není ten budget, že tam můžeš mít hromadu těch věcí a na výběr z 20 lampiček a tak. Tak se dost často improvizuje a zjistí se, že to místo, kde jsme měli točit, že najednou prostě nefunguje kvůli něčemu. Takže se hledá jiný místo, najde se jiná místnost, do které zase nepasují ty věci, které jsme si tam přivezli.
tak se běhá po baráku a zvoní na sousedy, třeba jestli neměli byste prosím vás jednu velkou mísu takovou, třeba červenou, kde by byla, bylo by to super. Taky se stane. Jak bys třeba udělal pokoj ženy, která má třeba rozdvojenou osobnost a trpí zrovna depresí z toho, že neví, kdo je? A vlastně dostaneš za úkol, aby to bylo jako hodně vizuální, aby to prostě jako bylo co nejvíc zajímavý pro diváka. Jak by si vlastně začal, jak by si začal na tom jako myslet? Jak bych na tom začal pracovat? No. Úplně se i takový ten jako postup, jak by to jako vypadalo? Tak dejme tomu, že bych si přečetl už ten scénář a věděl vlastně, co se tam má nějak jako odehrávat. A pobavil bych se nejdřív s kameramanem, s režisérem, nebo spíš nejdřív s režisérem, co by zase tato situace jako měla říct, na co navazuje, co se tam odehrává, proč se jí to stalo, proč je v té situaci, kde pracuje. Ono to kolikrát v tom filmu ani není jakoby vidět, nebo někdo to nemusí vidět, ty lidi, co vlastně dělají ty postavy, nebo kdo jsou, co mají za minulost, ale mě tohle to strašně pomáhá při tom tvořením toho prostoru. Když si řeknu, že to je třeba zdravotní sestřička, bývalá, tak tam můžou být nějaké fotky z nemocnice, nějaké drobnosti. Pak už je to na pobavení třeba s lidma z nemocnice a budu se jich ptát, co máš doma takového typického jako lékařského, co si myslíš, že je typický pro lékařský svět a že by to každý lékař asi měl doma, nebo že bys to tam mohl někde jako zahlídnout, tak tam takovou věc dáš. Mm-hmm. Takže se vlastně bavíš s tím režisérem o tom, kdo to je, co je ta postava. A pak bych asi mu začal dávat nějaký, nebo on mě, já, jako vzájemně bychom si posílali nějaký inspiračky, nějaký filmy, nebo fotky, videoklipy, vlastně jakoukoliv inspiraci, aby jsme se shodli na tom, jakým směrem chceme jít, nebo kam vlastně chceme dojít, jak by to mělo vypadat. A když se nějak ujasníme, co vlastně jako chceme a že jsme se na tom shodli, tak začnou dělat nějaký barevné návrhy. Mm-hmm. To už většinou třeba víme, že to je obývák v panelovém domě, tak se začnou schánět lokace. Ideálně, že už víme, že budeme v tomhle tom bytě. A řekneme si, že tam třeba budou hezký tapety, že to chceme víc barevný, ale že ty barvy tam budou cítit trošku jako málo, bude to jako světelně zatáhlejší. Mm. Když má teda deprese, je smutná rozdvojená osobnost, asi bych se zeptal, co dělá ta druhá osobnost, jako kdo je, jak si ta lista je prostě přecitlivělá, prostě úzkostlivá, malá jakoby slečna a ta druhá je prostě rebelka, třeba jako jenom takhle. Tak asi by tam byly ty dva elementy, nevím, napadá mě poslepovaný třeba vázičky nebo nějaké věci, když by to byla slečna Raubíř, druhá osobnost, tak opravený nějaké věci na tom bytě, co třeba rozbíjela, takový detailíky. Tak by to mohlo být. Tak by to mohlo. Třeba. A třeba jak bys to viděl barevně? Nebo i světelně, teda jako jsi říkal, že by taky jako ponurejší třeba, když má tu depku. Ale asi by mě bavily nějaký hnědý tapety. Mm-hmm. Tapety jsou vlastně fajn věc. Nebo barevný váleček. A ten se zase nehodí úplně jakoby všude. Ten už je tak do nějaký dobovky. Mm-hmm. Tak třeba nějaký tmavší do hněda tapety. Dřevěnou, že by to mohlo být nějaký jako monochromatický do hněda a pak nějaký barevný elementy. A ty vlastně teda jako musíš mít načtený všechny ty postavy fakt jako teda takhle jako detailně i s tím jako jejich jako příběhem mimo film, abys prostě jako to dokázal. A ty si hledáš i teda takhle jako fakt jako ty lidi, kteří třeba dělají tu danou práci a zjišťuješ teda. Tak jako hledám, jako vždycky máš někoho, kdo třeba se o to zajímá, nebo se někoho zeptáš, nebo si to minimálně přečteš na internetu, koukáš na nějaký fotky, na nějaký zdroje. Ale zatím se mi to dařilo, když na té postavě záleželo, kdo to byl, co má dělat a tak. Tak jsme se těch lidí jsme se ptali, vlastně jsme točili nedávno jeden film a
z nemocničního prostředí, tak tam byl jako hlavní konzultant režisérův brácha, který je doktor. Tak jsme za ním byli v nemocnici a prováděl nás tam a říkal, kde oni mají svůj doktorský, lékařský pokoj, jak to tam funguje. Vybavení, jestli má nějaké své předpisy, skřínky, jak to má vypadat a že to mají třeba v lékařáku strašný bordel, že to je jako opravdu svinčík, že tam je 5 doktorů nebo možná více, tam furt neustále jakoby střídají na těch směnách. Tak to jsou takový detaily, který nikde moc jako nenačteš a když tě někdo řekne, tak je to fajn. To je dobrý. Takže když prostě i po tady těch jako informacích. Hodí se to, když jsou k dispozici, tak se jim nebráním. Ještě teda něco jiného, krom bílý zdi v pozadí, na co by si jako měl v záběru dát pozor, aby to nebylo plochý nebo něco takového? No tam třeba na ty odrazy, jako ve sklech, ve vitrínách, to je takový nebezpečný, že kolikrát je to vlastně na těch odkukách tak malý, že si toho člověk moc nevšimne a jak se štáb většinou snaží nehejbat, tak v tom odraze to je něco, co vlastně nevidíš pak na tom plátně, tam najednou vidíš gripáky, osvětlovače. A jak se tomu třeba dá vyvarovat, nebo existuje nějaký fígle? Ale nejjednodušší je, když to jde, tak třeba to zasklený obrázky, nebo většinou se snažíme dávat třeba nezasklený obrázky, že to pak hází věci kam, co nechceš, takže dávat bez skla, když to jde. A když to tam prostě je a nedá se s tím nic dělat, tak poodevřít třeba vitrínu o centimetr a už ten štáb prostě zmizí. Nebo jsou různý spreje maťáky. Pardon, táta. Jsou spreje maťáky, které ti neudělají úplně jako by mléčný sklo. Pořád je víceméně čirý, ale jenom si je to tak jako rozostřený, že tam ten štáb, když se nehejbe, tak nevidíš. No. To je dobrý. To vím, že se používá i třeba na auta, jakože přesně taky jako, aby to bylo, aby se neodráželo blbě světlo. Tak. No, ještě něco takového? To je, co by se tam nemělo objevit na záběru. No tak třeba někdy je problém s merchem, jako s logama. A to řešíš ty, nebo jako... No, já řeším to, že by se mi tam třeba tohle hodilo a produkce pak řeší, že na to nemají práva a že to tam být nemůže. Je pak blbý, když se to řeší na place a je tam ta jedna jediná rekvizita, která na sobě má tu etiketu a ty si myslíš, že to je v pohodě a produkce ti řekne, že to prostě není v pohodě. Ale tak tohle se tam řeší, no, ty etikety, kolikrát vypadá strašně blbě na pivu, když... tam máš hromadu různých lahváčů a všechny jsou sundaný ty etikety, tak to je taky do očí bící, že to vidí, že to je sundaný. Tak s tím, to je takový, je vlastně fajn si dát tu práci s tou přípravou, poprosit nějakého grafika, nebo si to udělat sám a vytvořit si vlastní etiketu s názvem pivo. Nebo něco podobného, že ty etikety jsou občas problém. Na jaký druhý natáčení je třeba důležitý si jako se designera vzít a na jaký natáčení třeba to jde zvládnout bez něj? Tak vlastně se designera nepotřebuješ na, moc jako na exteriéry, když je nějaká, když je louka, když je les. Samozřejmě tam zase jako můžeme tam zasadit krmelec do lesa, můžeme tam dát nějakou značku do lesa, turistickou. Na louku kupusena, že jo, ale ty věci tam vlastně, na takovýhle věci tam úplně asi se designer není potřeba, že to stačí jakýkoliv rekvizitář nebo jako šikovný asistent, komu se řekne přines kupusena a další sem a on jí tam dá, tak tam potřeba vlastně nejsem a na ty ostatní natáčení, vlastně všude, že jo. Vlastně všude, kde všechno, co vlastně vidíš na tom obraze, tak by mělo projít nějakým systémem vymýšlení, schvalování, co tím asi ten člověk jako chce říct. Takže jako, teda vlastně jako nic není jako náhodně tam jako položený? Nebo spousta věcí tam je náhodně položených, protože si zrovna měl a tak si tam jako dal. Ale jsou tam pak věci, které tam náhodně nejsou, ale o to vlastně jako nejde, že třeba jako ten set designer už by měl mít to oko, že ví, že
tam to má nějaký ty posloupnosti, ten obraz má první, druhý, třetí plán, co je jako fajn hezkýho mít v tom prvním plánu, co je hezký mít jako vlastně v pozadí. Což třeba jsou jaký věci? Tak do pozadí vlastně nebudeš dávat nějaký malinkatý postavičky třeba, který by tam vůbec nebyly vidět, protože by byly rozmazaný, tak tam dává spíš větší hmotu, nějaký větší objekt, záleží tam vlastně na tom tvaru, na té barvě, takže to dáváš do toho pozadí a popředí už se dáváš ty věci, které budou víc vidět. Tam zase záleží, jestli víš, že se v dalším obraze dostaneš k tomu oknu blíž a že už tam zase v té ostrosti to uvidíš, takže pracuješ i teda s těma návaznostnama, do druhého pokoje, který vlastně nikdy v životě neuvidíš, ale víš, že jsou tam otevřené dveře, tak nemusíš do detailu setovat knihovnu, ale nabereš tam z Barandova umělý knížky, který nic nevážej, nabereš jich tam hromadu, strčíš je tam a ty tam prostě vidíš knihovnu, dáš tam zelenou kytku, umělohmotnou, vošklivou, ale pak na tom obraze tam vidíš, že tam je kytka, vidíš, že tam je knihovna, ale na to se ani nesoustředíš a jenom to podvědomě vnímáš, že to tam je. Takže si můžeš i tu práci takhle ulehčovat. No co jsou třeba takovýhle ještě jako tričky, to vlastně jako, že se vlastně používá všechno umělý, jakože umělý knihovny, umělý kytky, tričky, jídlo. No, umělýma kytkama jsme točili na jeden obchodák reklamu a měli jsme z Holandska objednaný, to naštěstí objednávala produkce, nešlo to za náma. Tak se objednávali rajčata. Točili jsme to, myslím, že to bylo v zimě minulý rok. A potřebovali jsme do skleníku velký vzrostlý rajčata. S tím, že jsme byli připraveni, že rajčata na nich asi nebudou, tak jsme měli už dopředu navázaný na vázací drát naše koupený rajčata, že je tam potom budeme zase vázat. A posílali jsme ještě do Brna auto velký, aby všechny těch 50 nebo 70 těch keříků prostě přivezlo, tak přijeli, otevřeli jsme ty dveře a ty tam byly asi 4 nebo 5 takových platíček malinkých s těma sazeníčkama těch rajčat. Tak to bylo takový šok, že jsme nevěděli, že co máme dělat. Já nevím, jestli to byl ten propmaster, tak ten někde sehnal na rychlo fíkus, takže jsme jako v prvním plánu mělo být rajče, chlapík prostě to rajče utrhne, kouká na něj, jak je krásný a prostě o tom celém to je, o tom rajčetky a o těch zdravých stromkách. Že? A takže to vyselo na tom fíkusu, tam byly ještě do něj nastrkaný umělý kytičky a byly tam ještě z nějaký rajčata, co jsme měli z těch jako ustříhaný ty keříkový, jak tam bylo víc těch rajčátek, tak z toho jsme stříhali ještě ty lístky a dávali tam. A do pozadí zase jsme sehnali lavičky a maskovací sítě a tam větvičky, takže to byla další řada rajčat. A na to ještě rajčata a červený balonky a vánoční ozdoby červený, protože to byly prostě rajčata. Takže takhle jsme dělali rajčatovou plantáž. No. A vypadalo to dobře, jo? Nikdo to nepoznal. Rajčata se jim prodávají dobře. Tak to je dobrý. Ale to se vlastně jako nedá nějak připravit, co? To si musíš jako prostě projít. No jasně, jsou to jako zkušenosti od toho, že vlastně začneš dělat ty průsery a ty průsery pak zmenšuješ a snažíš se je dělat míň a míň. A ty jsi v jaký fázi? Že ho moc se snažím, abych je nedělal. Tak samozřejmě se někdy stane, že na něco zapomeneš, ale jak už jsem udělal, jakoby pár větších fuck-upů, že třeba hlavní rekvizita, nějaká tenisová raketa, tak přece vím, že ji mám doma, že jo. A vím, že ji má strejda, vím, že ji prostě seženu v každém prostě obchodě v Tesku. Tak teď dneska ji nevyzvednu, nebo zítra a najednou prostě jsme na place a tak teď tenisovou raketu. A jo, no jo, vlastně já tu najdu. Tak se jede rychle do nejbližšího obchodu do sportu, schánět tenisovou raketu. A musím teda zaklepat, že ještě nikdy se nestalo, že by se na nás jako čekalo kvůli takový blbosti, tak kvůli takovému fuck-upu nějakou dobu, že by kvůli nám byly přes časy. Vždycky se to nějakým záhadným způsobem se to zvládlo a vyřešilo. No. No a teda vlastně jako předcházení takovýchhle fuck-upů, tak jak vlastně probíhají ty tvoje přípravy?
Ale ta příprava, ta příprava je asi to nejdůležitější, co by si měl jako udělat od pečlivého seznamu rekvizit. Mm-hmm. Kdy vlastně, když já teda ty přípravy dělám, tak si čtu scénář a bere do ruky vidličku a vyhrožuje s ní tak, že napíšeš vidlička, píšeš, že seděj u stolu, tak si píšeš stůl, čtyři židle, lampička, když je to nějaká večeře, tak se zastavíš a píšeš talíře, skleničky na víno, majat mi to červený, bílý, otazník, zeptat se režiséra a takovýhle detailíky. Tam vlastně furt řešíš a najednou zjistíš, že na tom stole máš 50 věcí a že ten stůl je vlastně skoro prázdný. A tak to je jenom stůl a teď máš ty židle, máš za ním gauč, tam musíš dát nějaký gauč, který jakou má barvu, jestli má nějaký přehoz, polštářky, jestli tam jsou, nejsou tam, nad tím gaučem něco visí, nebo tam nic nevisí. Je to na zdi, která je nevymalovaná, je tam tapeta, nebo je tam nějaký pověšený koberec. Tohle to teda vlastně jako by v tom scénáři, že jo, není napsaný, jako kolik jako máš tam jako... To tam jako už nemusí být, ale ty už si ten prostor zároveň nějak představuješ, takže si tam dopisuješ už ty rekvizity, které si myslíš, že by tam asi měly být. Jo, takže ty si tohle to jako rozepíšeš, pak máš teda vlastně jako by, jak máš scénář, tak tomu máš ještě svůj scénář, kde máš jako jenom ty rekvizity, to pak jako řekneš tomu režiséru. Spíš jako seznam, opravdu seznam bodovej věcí, kde má napsaný jenom vidličky, nože, talíře a tak. A s tím to vlastně jakoby říkám, nebo přepošlu tomu režisérovi. On naopak, já jsem rád, když mi třeba režisér vypíše jeho rekvizity, které za něj jsou zásadní, které by tam neměly chybět. A nebo mě na ně upozorní, že tuhle tu rekvizitu by potřeboval nějakou ozvláštěnou, speciální, tak ať se na tom dá jako víc záležet, že na ní bude úzký záběr. Jo, jasně. Já třeba to rozáběrování dostanu kolikrát třeba pár dní před natáčením, takže já někdy třeba nechytím, že na to bude opravdu blízký, úzký záběr, tak tyhle ty věci se tam jako řešej. A pak vlastně, když máš sepsaný ten seznam, tak to přeposíláváš tomu rekvizitáři ten seznam už s přiloženým třeba moodboardem. Takže nemusíš třeba vždycky hledat každou položku, že vyloženě hledáš jakoby příbor, že to má být tenhle ten, ale dáš třeba už nějakou fotku zasetovaného stolu z jiného filmu nebo z jiného inspiračního zdroje a řekneš mu, že by si představoval ten stůl zasetovaný takhle, akorát v těle z těch barvách, jiné barevnosti, a aby to nebylo pro dva, ale aby to bylo pro pět lidí. A pak jdeš dál. A pak zase hledáme gauč, takže tam má vlastně fotku. Jak dlouho ti třeba zabere příprava, dejme tomu, nějaký teda reklamy třeba, která jako, víš, že se natáčí třeba dva dny? No, to jako může to trvat klidně dva, tři týdny, může to trvat měsíc. Že tam samozřejmě jako ta příprava se s tím blížejícím datumem se jako je intenzivnější a intenzivnější, ale tím, jak vlastně a zase záleží na tom, jestli to je ateliér, jestli se to staví, nebo je to už vlastně hotový pokoj, který se musí trošičku doladit. Teď jsme vlastně stavili ateliér, několik místností, tak tam to bylo vlastně měsíc příprav od těch návrhů, že třetí, čtvrtý návrh, pátý, šestý už byl dobrý, pak jsme zjistili, že se zase musí něco měnit kvůli financím. Je zase ještě je sedmý. No a stíháš třeba jako dělat vlastně jiný projekty mezi tady tím, když třeba se připravuješ na něco jiného? Je to jako možný jako jet třeba dva projekty paralelně? Když jsem vlastně začínal s klukama jako s Azeno, tak jsem byl nadšený pro jako každý natáčení, že všechno jsem chtěl, všude jsem chtěl být. A to jsem měl třeba 3-4 natáčení vlastně jako do týdne, což teď jako nechápu, jak jsem to zvládal stíhat. Teď se snažím mít prostě maximálně jako jedno natáčení za 14 dní. Ideální je prostě jedno, dvě do toho měsíce, tři jsou, jako taky to jde, zase záleží, jestli to je malá věc, velká věc, tam je právě rozdíl. Teď to nechci nějak jako schazovat, ale třeba od kluků od gripu nebo od světel, tak oni už ty svoje světla mají, pokud třeba grip že něco nevyrábí. Ale oni si to jako naberou, nafasujou, odjedou tam, už všechny ty věci se to nějak montujou víceméně stejně pořád. Takže znají ten čas té přípravy
a vědí, že ten jeden den si to naberou, připravějí, mají nějaký prelight, pak to zbalej a odjedou. A já to vlastně řeším delší dobu, že tam se vlastně vždycky všechno se vymýšlí znova, už jsou nějaký naučený postupy, že ví, že dětský pokojíček, že tam je dětská postel, že tam jsou nějaký plišáci, že by to mělo být asi nějaký třeba hezký, ale nechceš to dělat pořád stejně, takže ty už víš, že už si postavil 5-6 dětských pokojíčků, tak ty jak udělat tenhle stejně jako jinak. Už stan jsem tam měl indiánský, kosmonauta už jsem taky dělal, princezny ty už jsem taky dělal, tak teď by to mohlo mít, tyjo, ta holčička může mít ráda dinosaury, že jo? Ty dinosaury, teď já je mám vlastně ještě ve sklepě po sobě, tak se jdu podívat do skladu a tak. Třeba ten obývák už si postavil třeba těch 10, tak jak teda vlastně pak přijdeš na to, kde máš tu inspiraci, aby si udělal jako, asi ti inspiruje nějak ta postava, že určitě tam se to asi odvíjí hlavně podle ní, ale i samozřejmě to tam nějak jako musíš jako mít, ne? Tak jako když už máš prostě 10 prostě v obejváku, tak jak to vlastně uděláš 11 no, jiný? Tak když to bude ten 11. nebo 20. a zase to bude slečna, která má schizofrenii, tak vlastně koukáš pořád kolem sebe, něco vidíš, seš na návštěvě u kamaráda a má pěknou barevnou kombinaci, třeba koberce a podlahy, tak se ti to jenom líbí. Nebo takový ty klasický zdroje, YouTube, Vimeo, Instagram. Jsou to prostě filmy, jako denně na tebe něco kouká, někde něco vidíš. Myslím si, že stačí jenom jako koukat ty věci. Vlastně teď, jak jsme se potkali před barákem, tak já jsem byl zakoukaný jako na ty baráky nahoru. Líbily se nám strašně ty okna, měly to krásnou jako kašírku kolem. Pak jsi mě vyrušil a mával, tak jsem se lek. No tak to je vlastně ta inspirace je všude, ale jo. Tak to máš nějaký jako celek a pak se na to zaměřuješ a píšeš si do Google ošklivý prostě pokoj doktorky nebo prostě vymýšlíš ty slova a různý inspirace, jo. Třeba Pinterest, jo, ale ten já moc jako nemám rád, ten je takový hodně naškrobený, Instagram samozřejmě taky, ale to jsou takový naškrobený věci, kde si z toho vytahuješ jenom takový ty prvky, ty segmenty. Takže vlastně, tvoje práce je vlastně skoro celá o tom hledání, co? Vlastně ty furt něco jako někde hledáš. Ano, pořád se hledá, něco se, někam se jezdí, objíždí na lokace, na technický. Vlastně u všeho je dobrý bejt, že vlastně třeba na ty technický, Když bych tam nejel, tak já pak nemám tu představu o tom prostoru, je pak hrozně těžký, když se mi naposílají jenom fotky toho místa a řekne se, že na ty technický se pojede den před natáčením, nebo dva. A to už vlastně nic neseženeš, to už ty věci musí být vymyšlený, sehnaný, naložený do auta. Takže vlastně třeba ty technické obhlídky, ty jsou hodně jako důležitý. A co tam třeba jako vlastně jako v těch technických oblídkách řešíš ty? No já si řeším, no vybereme hlavně pokoj, nebo třeba tu místnost, nebo to může být prostě hala, nebo cokoliv jiného, kde by to mělo být. A jestli to, teď se bavíme, diskutujeme, jestli to splňuje, jestli to má ty parametry, aby my jsme udělali dobře svoji práci. Třeba kameraman řekne, že tady to má úplně perfektní světlo, že to je přesně ono to, co hledal. A já mu řeknu, ale tady jsou tak malé dveře, že já tady prostě to obrovský křídlo prostě nepronesu. Yeah. To prostě nejde. A takový hledáte, takže hledáme ten kompromis. Řeším tam okna, no. Většinou závěsy, že jo. Jak jsou dlouhý, jak jsou velký okna. Propustnost, v kolik hodin bude svítit sluníčko, když jedeme teda denním světlem, nebo když se bude jako dosvěcovat. Jak mají být silný ty záclony, nebo v jaký výšce a tak, na technických podlahy, že jo, jestli to jsou parkety, to třeba jako neřešíme úplně my, zakrývání podlah, ale jestli je to třeba, jestli tam je nějaká luxusní podlaha, která by se mohla poničit našima rekvizitama, tak jenom si udělat poznámku, všechny stoly a všechny věci, co přinesem, podlepit nějakým filcem, aby se to nepoškrábalo. Takže to jsou no, takovýhle věci. Hlavně vyměřit si ten prostor. Já si dělám vizualizace jako ve 3D, že ten
barák, pokojíček, ho vidíme ze všech stran. Dávám si tam ten nábytek, ty barvy těch stěn. Jako nebo... simíky, prostě si tam jako no, hraješ. No, je to takové jako level hned psímíka. Já si myslím, jsou super, taky jsem na nich dělal nějaký scenografický návrhy. No, takže vlastně si vyměříš celou tu místnost, ten prostor a pak, abys tam nemusel trávit každý druhý den a řešit, jestli se ti to tam vejde nebo nevejde, tak už si to postavíš v tom programu. A v jakém programu to děláš? Ve SketchUpu dělám hodně. Tam vlastně, pak vlastně procházíme ty místnosti, ty chodby a já se vlastně ptám, jak půjde kamera, jak budeš se tady hejbat, budeš tady švenkovat, bude to rychlej trh, takže tím pádem já tuhle tu stěnu vlastně vůbec neuvidím, ale vadí nám tam třeba tohle okno, tak tam dáme nějakou dřevěnou desku, na to uděláme jako nástěnku, že tam to okno není, ale ty to v tom trhu nepoznáš, takže to tam vlastně nemusíme vůbec řešit. Tak mi kameraman řekne, že tady půjdeme, bude hrozně jakoby pomalinká jízda, takže budeme celý ten prostor pomalinku objevovat, že tam bude tenhle ten objektiv, takže uvidím až úplně jako dozadu. Takže se tam, já třeba jako všechny objektivy, nebo neznám úplně objektivy, ale umím si už představit, když mi řekne 35, co zhruba jakoby uvidím v ostrosti a neostrosti. Tak řešíme tyhle ty věci. Pak zase s režisérem na těch technických, co se tam vlastně jako odehrává, že ten scénář znám, vím, že se tam třeba hádají. A jak tam vlastně ta scéna, jak on by si ji představoval, co on tam bude dělat, bude otevírat dveře, bude je zavírat, bude s něčím praští na zem, aby jsme si připravili nějakou podložku, nějaký koberec nebo něco kvůli zvuku. Jo, jo. A třeba řešíš takový, jakože nevím, tady v tomhle záběru prostě ona třískne dveřma a nevím, třeba rozbije tam prostě okýnko, když jsou třeba prosklený ty dveře. Takže když se to stane omylem nebo? Ne, jakože že to chce schválně prostě, takže ty prostě řešíš, to za to, takže musíme koupit tady jako čtvery, tady ty dveře jasně, s okýnkem. To zase, to už se pak řeší, jestli je lepší sehnat čtyři stejné dveře se čtyřma sklama a to řešíme my, tyhle ty věci, nebo pak když by to bylo třeba nebezpečný, tak to řeší specialáci. Tam buď oni jsou přímo jako u toho, že to sklo nějak jakoby rozbijej, nebo že tam dávají nějaký tabulky skla, které jsou, já nevím, z čeho to dělají, z nějakého cukru nebo z něčeho takového, že ti to, jako máš ty skleničky, co zmáčkneš, takže ti to jako neublíží, ale většinou to bývá jakoby na nás. No a máš třeba nějaký takový jako oblíbený prostor, kde jako rád točíš třeba, nebo nevím, jako třeba chodby nějaký, nebo prostě nevím, dobře, třeba v kostele se ti točí, něco takového. To já si nejsem jistý, jestli mám vlastně vyloženě rád nějaký prostor, jako tak konkrétní, ale mám rád docela špínu. Jo. Jakože rád děláš špínu, nebo rád jako seš v tom špinavém? Rád ji dělám a nevadí mi špinavý prostředí. Vlastně i na škole jsme dělali, že to byl takový pilotní program site specific, divadelní tvorba v netradičních prostorech. My jsme dělali sakrály a industriály na Vltavský podchody s bezdomovcema jsme tam hráli. A nějak to vždycky jako táhlo, ta špína. To je, no, po mý střední a bydlení v našem privátě, tak už mi to přešlo, teda ta špína. To už jsem jako v tom osobním životě jsem se přistihl, je to docela dost čerstvě, tak nevím, jestli to je jenom takový záchvěv. Ale začal jsem docela uklízet a tak jako pomalinku pimpit moji slečnu, že ten kapesníček tady nemá co dělat, když jsme ho si řekli, že kapesníčky se nebudou bávat. No, jak to třeba jako vypadá u tebe doma, jako tam každý týden děláš nový set, jo, tam jako gauč bude tady teď a takhle. Já nejdřív jsem vlastně bydlel, jsem si začal rekonstruovat byt v Strašnicích a takže tam pak mi došly peníze, takže jsem přestal, takže v jedné místnosti byly nahrnutý cihly, na tom už nepoužitý rekvizity, kolo a v druhé místnosti jsem bydlel mezi rekvizitama a oblečením. A pak jsme se přestěhovali se slečnou někam jinam a tam to bylo čistý, krásný a já jsem tam začal navážet zase ty rekvizity, takže to strašně dlouho vlastně do nedávné doby jsem bydlel jenom mezi rekvizitama, IKEA taškama a
Naštěstí už vlastně ty rekvizity u sebe mít jako nemusím, že to za mě dělají jiní lidi, že mi s tím pomáhají. Ty si to už určitě nenechávají doma. Mají nějaký sklady, které já jsem nikdy neměl. Mám svůj malý fundus nějakých základních věcí, ale... A teď už je to teda čistější. Teď už se snažím jako dávat ty věci jako dokupy a dělat si ten svůj jakoby čistý prostor. Že jsem zjistil, že když chceš nějak tvořit, je to kreativně je dobrý docela si udělat ten prostor, nebejt zahlcený těma věcma. Což já jsem takový kupič věcí, že tohle se může hodit, tohle bych mohl někdy použít. Jo, to jsem taky, no. Nerad jako vyhazuju věci a říkám, ty, to je tak hezký, to, když je, nevím, prázdná krabička od něčeho. Říkám, ale může se to někdy hodit. Přesně, no. Takže to chápu, to taky jako s tím furt bojujeme. Ale moje věci jako mě vyhazuje, ale jsou vlastně, že vím, že ty její věci jako už potřebovat nebudem. To slečna už je tak vytrénovaná, že se nedovolí vyhodit jako ani papírek, protože ty, ten jsem tady měl přesně připravený, ten měl zítra hrát a on tady není, že jo. No. U nás už se nic nevyhazuje a všechno, co se má vyhodit, tak se dá na jednu stranu do krabice a to se musí pečlivě probrat, jestli to náhodou není nějaká účtenka z minulého měsíce, co potřebuju. A proč teda jako špína? Proč se ti jako dělá dobře ty špinavý věci? Já upřímně jako nevím, mně se to hrozně jako líbí, nějak mám to rád, že si můžeš takhle. Je vlastně náročný udělat jakoby čistý prostor, hezký, ale myslím si, že je jako náročný udělat přirozeně špinavý prostor. No právě, to vlastně teď jako nad tím přemýšlím, že tam je takový jako strašně tenká hranice mezi tím, kdy jako to hned poznáš, že to je vlastně taková ta umělá špína, že prostě vidíš, že tady jsou takhle jako naházený ty věci, ale spíš jako, že položený, ne jako naházený. A pak jako přesně rozdíl, když přijdeš někam. Ono zase záleží na tom, co to je, nebo co to má jako říct, ale ono většinou to je o tom, nebo nemusí to být o množství, ale když to má být zabordelený sklep a máš tam dvě plechovky, jednu basu piva a to je možná opřený kolo, taky to může být super, ale to množství ti jako udělá něco svýho. A pak ta patina. Ty věci, když mají svoji patinu, je tam vidět nějaký to stáří, zrezlý věci, navomít se, že jsou jako steklí nějaký. No a jak to teda jako uděláš jako vlastně z čistého normálního místa? To jako to si fakt nabereš, jako že nahledáš ty rekvizity, které jsou takhle už starý? A nebo to třeba i nějak doděláváš, jako pak přijdeš s prachem a takhle to tam jako hodíš? A... Hele, v ideálním případě ty věci... Už se tak jako hledají, že spousta fundusů ty věci už jako zničený starý jako má, takže ty se dají půjčit, když ta věc prostě není nebo se drahá na půjčení, tak si ji zničíš, uděláš si ji, plechovku hodíš do kyseliny, ona ti za chvilku zrezne za pár hodin a jsou právě takovýhle jakoby tričky. Děláš to takový? Dělal jsem to, no. No, pak máš jako zdi, takže vezmeš si, já nechci, nevím, jestli můžu prozrazovat to know-how. Tak to nemusíš. Ne, poradím. Hypermangan. Aha. Je to hypermangan, když si rozředíš v nějaké množství vody, to už je pak na tom, jak chceš silnou tu špínu, tak on nejdřív na té zdi je fialový. Ale pak jak, teď nevím, jestli říkám správně ten chemický název, jestli oxiduje, nevím. Když začne vysychat, tak začne měnit i barvu a je takovej nahnědlej. A zkoušel jsem kafe, zkoušel jsem nějaký čaje a jiné věci, vlastně ten hypermangan mi zatím funguje nejlíp. Můžeš to dělat i mořidlem, záleží zase v jakém detailu budeš. Když to bude na konci chodby, je tam nějaký stejkanec, tak tam to mořidlo klidně dáš a vidíš tam nějaký flek. Nejlepší to je dělat třeba rozprašovačkou. A pak si vlastně ředíš teda ty intenzity, jak to má vypadat. A i když chceš dělat třeba nějakou starší zeď, chceš mít žlutou zeď s válečkem, ale je to u babičky doma, která už prostě 30 let nemalovala, tak když to vymaluješ, tak ta barva prostě je nová. I když tam máš ten starý váleček a starý nábytek, tak to musíš nějak stáhnout. A tam zase na to dobře funguje ta rozprašovačka a postříkat to, ono to na úplně, když zajedeš ke stěně, tak vidíš ty drobné tečky. Ale na ten celek to prostě vypadá, že to je zašlý, občas je tam nějaký flíček, můžeš tam dělat 100,
stopu po rámečku a zaplatinovat, že na některých místech je to světlejší, jo, někde tmavší. No to jsou dobrý věci, tohle to, no. No. Ty jo. Pak i ten nábytek, jak jsi ptal na ten prach, tak to máme takový filmový prach, různý druhy, hrubosti, barvy a to zase funguje se jako práší to jako zaprášíš. A opravdu zaprášíš. No. A z čeho je filmový prach? Tak to netuším. Doufám, že ne z ničeho jedovatýho. No a třeba, teď teda takový jako, vždycky přemýšlím, když máš nějaký, nevím, feťácký filmy a ty tam prostě jako, třeba jako šňupou a takovýhle věci. Tak z čeho tam, co tam šňupou? Tohle to... šňupou tam, nebo? Tohle to vlastně nespadá vlastně vůbec jako pod už můj obor, to už jsou spešláci, kteří se zabývají vyloženě šňupáním, kouřením trávy. A jo, tak, kde opravdu jako řešejí, že když se zapálíš trávu, tak ten dým má jinou barvu, než má dým z cigarety, tak tam nemůžeš, když chceš být detailista, tak nepoužiješ ten tabák. Tak tam používáš jiné věci, můžeš použít moučkový cukr, třeba na šňupání, mouku, nevím, to je taková nepříjemná, to je moučkový cukr asi příjemnější. A zase záleží, ne, tak máš nějaký krystaly, tak podle toho, co to má být, jsme na jednom natáčení jsme dospěli k závěru, že to fakt musí být tráva, protože ten kouř je úplně jiný a že by to nedávalo smysl. Tak jsme samozřejmě ne THC, ale CBD, že jo. Tak jsme nějakou koupili ve večerce. No, pojďme si teda teď třeba detailněji rozebrat nějaký projekt, který jsi dělal. A nechám na tobě, jaký projekt bys chtěl asi rozebrat. Nějaký takovej tvůj nejoblíbenější. To jo, nejoblíbenější... Těch oblíbených mám strašně moc, jo. Ale teď vlastně, co bylo pro mě takový zásadní a strašně milý, povzbuzující, tak byl celovečerák, co jsme točili s Tomášem Vinským, režisérem, a Krištof Melka, kameraman, Tereza Najedla za produkci. Tak bylo to hrozně intenzivní, jsme to točili 3 měsíce. S tím, že to bylo za covidu, letěli jsme ještě do Polska udělat nějaké přetáčky, pak zpátky, a ne, že by se točilo 3 měsíce v kuse, ale bylo to 10 dní, pak třeba 14 dní pauza přípravy, tím, že tam bylo vlastně dost lokací a ta hlavní lokace toho hlavního páru, tak ta se komplet prostě předělala. Byl vlastně jak byt kameramana, že jsme jeho byt byl referenční fotka, že takhle bychom si to jako dispozičně představovali a teď se hledalo, strašně dlouho se hledalo a pak už bylo prostě pár dní před natáčením a jako nechtělo se, což chápu, taky jsem dvakrát půjčil byt na natáčení a už to neudělám. Taky no, taky asi. Takže nakonec to byl jeho byt a ten se vlastně všechno, co tam bylo, tak se odneslo pryč a přinesly se úplně nové věci. Vlastně tam zbyla jenom kuchyňská linka a pár drobností. Toho bylo dost. No, no ale že tohle je asi teď nejpříjemnější film, na který jakoby vzpomínám za poslední dobu, jak jsme to točili dlouho. To bylo hodně intenzivní. Tak vlastně jakoby pro mě, že jsme ten měsíc měli těch příprav. Jsme se scházeli s Tomášem a s Krištofem, s režií a kamerou a s producentkou, kostýmní výtvarnicí a ty věci, jak všem na tom upřímně jako záleželo, že to nebylo zakázka, byla to vlastně taková vlastně jako srdcová záležitost, že když mi Tereza producentka, tak mi poslala ten scénář, tak jsem přečet nějaký 40. stránky a volal jsem jí zpátky, že to vlastně hrozně chce. To fakt jako strašně baví, že nevím, jak to skončí, ale že už vlastně jako teď vím, že to prostě chci dělat. To je super. A když třeba čteš ten scénář, tak už prostě to vidíš, jako co tam jako by to mělo vypadat. Nějak jako mě tam ty věci nějak jakoby probíhají, že nějak tam máš tu představivost, že asi něco... Nebo nemyslím si, že vlastně když si čtu scénář, tak se soustředím na to, co tam čtu, tak spíš z toho mám pak nějaký ten pocit a zpětně vidím, když nad tím přemýšlím, co by tam asi
mohlo být, nebo spíš jsou takové atmosféry, že nepředstavují se konkrétní detaily, nebo taky to tam tě napadne, ale spíš je to pocit, jaký bys jich z toho prostoru chtěl mít. A pak to řekneš tomu režisérovi, když jsme se s Tomášem vlastně poprvé potkali a začali jsme řešit tu věc, tak bylo pro mě strašně jako příjemný jako náboj, jako energie, souznění mezi mnou a jim, tak to bylo další, takový, že jo, to je ten správný projekt, který bys měl dělat. A pak jsme se vlastně začali scházet s vlastně jako všechny tyhle ty složky na takový čtený, že jsme se projížděli, byly pětihodinové schůzky, školiky, bylo jich vlastně hodně, takhle jsme měli několik dní za sebou, pak další týden takový čtený, kdy jsme četli ten scénář a každý k tomu dával nějaký připomínky, co si myslí, že by tam mělo být, nebo co by nefungovalo. Mm-hmm. Bylo skvělý, že vlastně i Tomáš byl otevřený tomu, že jsem se zeptal třeba na nějaký, nebo kdokoliv jiný se zeptal, co to znamená v tom scénáři, že mi to třeba nedává smysl, nebo co to znamená, ať to vysvětlí. A pak se třeba ten scénář pod drobonko, ta hlavní myšlenka tam zůstala, ale takový ty drobné věci se mohly upravit. Nebyl to ten egomaniak, režisér, co ne, takhle se to napsalo, takhle to prostě, takhle to bude. Tak už jenom ta příprava byla strašně příjemná. A že to bylo, byla to jako realita, dnešní doba, jako takový dnešní doba, úplně jako neříkal se tam čas. A bylo to lehce jako stylizovaný, právě jako i barevně, tam se hodně jelo, ještě to není venku, se to stříhá, že? Ale tam se hodně se tam jeli ty emoce přes ty barvy a přes ty plochy. Když tam máš třeba bílou zeď, tak ta bílá zeď tam, to není, že jsme zapomněli třeba rámeček, ale má tam být jakoby prázdno. A postupně se třeba tam mění ty barvy a mění se z nějakého důvodu, že tady na tomhle tom filmu jsme si opravdu hráli s tím postupem a tou gradací, jak vlastně dramaturgicky to jde pořád jako nahoru a něco se tam děje a myslíš si, že už se jako nic nestane a furt to nějak jako pokračuje. Tak i vlastně ty barvy se tam mění a takhle. Takže tady si přesně jako třeba pracoval takhle s těma barvama, tak aby to prostě takhle pracovalo a to vlastně není jako moje věc, jako kdy já vymyslím, že takhle to bude a tak to je, ale to opravdu o diskuzi a dlouhý jako debatě s tím kameramanem a režisérem. Každý na to má vlastně nějaký svůj názor. No jasně, to jsou vlastně takový jako společný jako nápady, který jako fakt jako... Tím vlastně, jak to tvoříš nějak jako dlouho, jsme spolu strávili, já jsem 4 měsíce neviděl svoje kamarády, že to bylo, byla taky korona, že se tolik jako nesmělo, ale ještě to nebylo tak jako uzavřený. Ještě promiň, teď do toho skočím, teď mi vlastně napadá, protože minule jsem tady měl Michala Kulhavýho a ten říkal, že úplně jako právě nesnáší vlastně jako filmy a že ho sere ty dlouhý natáčení, takže ty to máš jako naopak, že tebe to baví takový jako... Kde můžeš jako řešit třeba fakt jako půl roku jednu prostě jako věc? No, já bych se vlastně jako protiřečil, když vlastně divadlo jsem přestal dělat, protože mě vadilo, jak dlouho se to jako připravuje a takhle. Tak asi tam je to asi trošku něco jiného. Je to jiný, ale ty filmy mě prostě baví být na place, kdybych třeba kolikrát jako architekt nemusel na tom place být, že už to tam řeší ty rekvizitáři a placoví a tak. Tak já mám rád ten plac a tak jestli budu měsíc na tomhle place, tak si dám pak chvilku volno a pak jsem na jiném place. Stejně na tom natáčení jsme jako pořád, že? Nebo jako nějak jako všichni furt pracujeme. A ty krátkodobé věci, pro mě to není jako tak kreativní, je to reklama, je prostě věc, kde si potřebuješ vydělat peníze. A když nemáš nějaký jako tendence něco tvořit nebo něco měnit, tak asi ti stačí prostě dělat jenom reklamu, no. No já vlastně taky nad tím jako tak přemýšlel, že... Já tímto ale nechci schazovat, že reklama je špatná, že spousta reklam jsou jakoby výborný, spíš jenom jsem narážel, že... Nebo ty dlouhý placy, nevím, no. Mně to vlastně jako osobně třeba tak jako bych chtěl
být u filmu už jenom z toho, že mi to vždycky přijde, tak ví to jako, jak, že jsi na táboře. Když najednou jsi tak s tou určitou jako skupinou lidí, kdy jsi prostě zavřený fakt několik těch jako dní a zažiješ tam vlastně úplně jako všechno. No, vlastně ty lidi se na tom plac, nebo takhle, ten filmový kačírek je strašně malý. Vlastně, všichni furt říkají, že všichni se tady se všema známe. A vždycky přijdu na nějaký plac a zase tam poznám někoho novýho, tak je to příjemný, ale právě když se točí něco delšího, aspoň ten týden, 10 dní, 14 dní, měsíc, tak tam pak vznikají takový vztahy, které jsou vlastně hrozně příjemný. Jak jsem strávil ty 4 měsíce s Tomášem, s Krištofem, s Terezou a s ostatníma lidma, tak to bylo vlastně hrozně hezký. A když ty jako chvíle byly náročný, jsem z toho byl vystresovaný a už jsem nevěděl, jako co mám dělat dřív. Chtěl jsem plakat kolikrát, že už to nezvládám. A pak na to strašně rád vzpomínáš a třeba na nějakou reklamu si vzpomeneš, jo, tam byla sranda, tam někdo řekl tenhle vtip. A to je všechno. A vlastně pak na ty listy, na těch velkých projektech, si myslím, že máš takový hezký vzpomínky, ty celky. Ti to, s těma lidma jsi mnohem blíž a poznáváš se. Zase některý lidi, který jsem moc neměl rád, nebo mi přišel na první pohled, jsou arrogantní, nebo že jsou to frajírci, tak jsme pak spolu byli několik dní na tom place a vlastně to tak jako není, že to je nějaká skořápka, kterou já jsem si myslel, že nějak vidím. A je to vlastně strašně hodný kluk, s kterým se mám dneska rád a jsme kamarádi a je to jako dobrý. Nebýt právě těch jako několika dní, kdy jsme spolu strávili a vlastně jsme přespávali na těch lokacích, tak se to třeba nezměnilo, že jo? Pravda. Dobrý, tak jo, tak pojďme pokračovat dál v přípravách na tom filmu. A ne, to je dobrý, že takhle jako vždycky odskočíš do vedle. Ty si to prostě hašo. Že to je takhle jako, no to aspoň jako se vždycky jako popovídáme i jinde. No, a tam vlastně tak tím, jak jsme měli na tom filmu, jsme měli docela dost lokací. Na té první, na té hlavní lokaci, tak tam jsme točili nějakých 10 dní, tak tam byly větší přípravy, připravilo se to a ono se to vlastně na tom bytě odehrávalo v rámci pár měsíců, ale charakter těch postav byl takový, že se ty věci moc jako neměnily, že jako spíš zůstávaly jako stejný, měnila se nějaká světelná atmosféra, pak až ke konci se tam něco jako v rekvizitách se měnilo, ale pak tam přicházeli, třeba tam byl takový ruský pár, je tam kancelář jejich a všechno tyhle ty věci měly mít nějaké spojitosti. Tím, že to byla jejich kancelář, tak asi by mohla vypadat nějak podobně jako ten jejich byt, ten charakter toho hlavního, téhle hlavní postavy. Tak něco ti jakoby říkal, jestli to byl vedoucí nebo nebyl a podle toho děláš tu kancelář, jestli to je podle jeho nebo podle manželky. Co dělají za práci, tak taky jsme byli právě na konzultacích za architektama. Tak vlastně to Polsko, to bylo vlastně hrozně příjemné, jsem byl v Polsku poprvé. Tomáš je polský režisér, nebo je to Polák, tady v Čechách. A mě to vlastně tak strašně uchvátilo to moře, to bylo teda ledový, bylo hodně ledový, ale to je, jak kdybys prostě přijel někam jako do Itálie, prostě tam krásný prostě pláže písečný, ale je to jako kdyby si prostě šel tady na Šumavu a najednou si vyšel z toho šumavského lesa skoro a vyšel na tu krásnou pláž a je tam jako fouká, tam je tam trošku jako zima, ale moc příjemný, to bylo takový líbezný a to bylo hrozně příjemný. Vlastně jako první jsme letěli do toho Polska a tím, že do toho letadla si moc gaučů a skříněk nedám, tak jsme tam vymýšleli, nebo Tomáš tam byl předtím na těch technických obhlídkách, že předvybral nějakých pár míst, které nám nafotil a podle fotek jsme vybírali a podle hlavně Tomášova úsudku jsme vybírali to místo, kde bychom to natáčeli. Tam jsem viděl podle fotek, co tam zhruba je, co bychom se měli přivízt, co tam je v okolí za obchody, že tam jsem měl jako sám, že jsem měl bez asistentů, tam jsme měli jako minimalizovaný štáb, jenom kameraman sám, sám zvukař,
režie, producentka a já a fotografka a dva herci a to bylo vlastně jako všechno. Takže jsem koukal, kde je nějaká IKEA, kde je Hornbach, Bauhaus, kde se dá co koupit. Tak po cestě si ještě nakupovali nějaký záclony, nějaký prostě věci, co by jsem do letadla už neuvez. Mm-hmm. Něco jsem teda vez, bylo pěkný. Jsem musel letět business class, protože jsem měl moc velký kufr s rekvizitama a nějaký, měl jsem tam ještě jeden case s nářadím, tak nechtěl jsem, ale musel jsem, no. Bylo příjemný. No a tam to bylo hrozně fajn, jak jsme se jako zblížili, že já jsem Terezu už znal z předešlý práce, s Krištofem jsme už taky spolu točili jeden film a Tomáš jsem neznal a vlastně jsme se tam tak přátelsky, rodině, všichni přivítali s hlavními herci. A večer jsme si dali panáčka a řekli si, co bychom tak jako mohli. Pak půl dne pršelo, tak jsme tam tak jako byli, rozjímali. Pak se natáčelo. Tak to byly takový hrozně jako příjemný chvíle, kdy jsme potom přiletěli zpátky a nebylo to, že se teď tady v Praze jde natáčet jeden byt. Ahoj, ty seš Ejdík, ahoj, ty seš tenhle. A tak a jdeme dělat tu dobrou atmosféru, už ta dobrá atmosféra vlastně v tom nějakým uším jakoby kruhu byla, pak tam začaly přicházet ty lidi, kteří jsme se třeba už jako znali z předchozích natáčení nebo jiný práce. A jak jsme byli zase zavřený na jednom bytě celých 10 dní, tak to bylo tak intenzivní. Jsme byli všichni hrozně rádi, že jsme pak odtamtud vypadli v těch 10 dnech. Ale si myslím, že nás to jako stmelilo, i jak byly ty problémy při té koroně, tak jsme se všichni hodně vycházeli vstříc a to tam nebylo. Někdy se stane, že máš na place někoho, s kterým si prostě třeba nerozumíš, nebo ještě není úplně sympatický, tak se mu nějak vyhejbáš, nebo nechceš s ním komunikovat. A tady se to prostě nestalo. Tady nebyl prostě jediný člověk, který by mi nějak vadil, byl nepříjemný. Herci jsou herci, tak. Ale tak s tím moc jako neřešíš. Ale ty hlavní, ty byly skvělý, ty byly super. Takže vlastně jsi i tak jako manuálně vzručný, že jako si spoustu věcí můžeš udělat jako sám. Jo, dokážu. Vlastně táta je kovář a děda byl truhlář. Takže jsem od malička byl v dílnách mezi truhlárnou a kovárnou, jsem furt pendloval. Vlastně děda mě přihlásil na tu školu, mi ukázal tu střední, tu divadelní. O divadelní to je. To vlastně trošku jako vypadáš jako kovář. Když někde na tebe koukám, tak bych jako věřil, že můžeš být jako kovář. Dělal jsem kováře do chvíli. Tak? Dělal jsem, když jsem chtěl seknout se scenografií, to byla taková krizička. Tak jsem řekl, že už ne a šel jsem dělat kovařinu. Tak jsem půl roku koval a pak jsem zase vrátil. Taková pauzička. No vidíš, to je dobrý. No promiň, ty jsi přerušil, co jsi chtěl říct ještě? Jo, s těma věcma. No. Jo, že některé věci si dokážu udělat, tak tohle to byla jako práce jako zámečnická. Jako, si svaříš tu konstrukci a uděláš si teda tu knihovnu. A já jsem vlastně dělal a kolik to bylo, asi 4 nebo 5 let jsem dělal, vlastně den po maturitě, tak můj profesor, výborný scénograf, pan Tobola, Jan Tobola, tak ten mě vlastně doporučil svýmu spolužákovi, taky z té stejné školy, který má filmový ateliéry, tak jsem den po maturitě tam nastoupil a začal jsem profesionálně zametat a vařit kafe a chlapi tam v těch aťasech dělali ty krásné věci, že? Ty sochy a mrtví psy a takovéhle věci a postupně jsem mimo zametání mohl začít stříhat i látky a postupně jsem tam začal ty věci vyrábět, takže to byla výborná průprava pro tenhle ten biznis, kdy vlastně vidíš ten postup, znáš ty materiály, víš, jak se chovají, takže na tom place si už víš, že nemůžeš nastříkat na ten polystyren, to je blbý příklad, ale nemůžeš tam nastříkat ten spray, protože ti to rozežere. Dává se na to nějaký podklad. Víš, že výroba týhle z té věci, když ti reskvizitář řekne, že to dali do výroby a že to bude stát 15 000, tak mu řekneš, no tak to v žádném případě, teď tohle z toho jsem dělal před pár lety a stojí to tak 5 000 na materiál a na lidi a kde je těch 10.
A to je dobrý, no. Neříkám, že se to jako stává jako tak často, ale taky se to stane. Můžeš si tyhle ty věci líp ohlídat, mm-hmm. nebo když pak řešíš se stavbou, řešíš, jak se ty věci mají vyrábět a oni ti nějak jako argumentujou a teď se nehádáme, ale diskutujeme o tom, co by bylo lepší, tak jim navrhneš, že tenhle materiál by za tebe mohl fungovat, protože je pevný a třeba prosvěcuje, oni ti nabídnou něco jiného, ale už s tebou mluví taky jinak, než když tam přijdeš a řekneš, že by si chtěl nějakou stěnu a aby to vypadalo něco jako v obýváku, ale starším, ale když jim řekneš, že když tam dáte tuhle desku, si myslím, nechám na vás, ale dáte tam takovou tapetu, stříknete no. hypermanganem, teď jsem to řekl hrozně blbě, jako kdybych jim radil, to si nesmíš nikdy dovolit. Musíš jako respektovat tu stavbu, že oni vědí, co mají dělat, ale můžeš se o tom pak s nima bavit. Takhle. Jo, chápu. To aby mě pak to neměli rádi třeba. Dobrá, tak pojďme přejít pomalu do finále. A co bys třeba ty doporučil lidem, kteří by chtěli začít dělat vlastně jako set design? Na co by se měli zaměřit ze začátku a co by se třeba měli naučit? Jak se dostat k tomu, abys byl set designer? No, třeba. A vlastně co by měli umět, teda, nebo co by se měli učit? Jako dobrý je mít tu školu. Je to určitě dobrý základ, ale není to asi nic, co bez čeho by ses jako neobešel. Mám dost kamarádů, kteří vlastně studovali nade mnou, pode mnou na té scénografii, pak šli na DAMU a dělají filmové scénografii. Ale jsou lidi, kteří jenom fotili a začali dělat set design. Jsou lidi, kteří dělali grafiky nebo vystudovali třeba elektrikáře, konkrétně jeden případ, měl kapelu, začal si kreslit svoje plakáty. Začal kreslit plakáty jiným kapelám, začal prostě něco navrhovat a najednou dělá architekta v jedné produkci. Jsi prostě šikovný člověk, který je kreativní. A co by si měl umět? Nebo jak by ses k tomu měl dostat? Tyjo, já když jsem koukal na ty tvoje rozhovory, co jsi tady měl, tak vlastně všichni řekli to stejný a já to jako zopakuju, prostě se snažit a dát tomu ten čas, tu trpělivost, tu píli a nemyslet si, že když chceš být prostě třeba jednou jako scénograf, chceš dělat velké věci, takže přijdeš na plac a že ti hned první den všichni zaplatí 4-5 tisíc za to, že jsi tam strávil, že jsi koukal, ale hledat si tu práci, zajímat se, ptát se ve vhodnou chvíli a být prostě nápomocnej a přijít na několik natáčení prostě zadarmo, protože to, že ty tam nosíš věci z místa A na místo B, tak to umí udělat jako každý trup, ale ty pak vlastně, když vidím, že ty věci děláš, tak já ti pak poprosím, aby si mi připravil stůl, nějak talíře na stůl, on to tam nějak dá, já mu to třeba přerovnám, udělám jinak a řeknu mu, proč to chci jako takhle dělat, takže koukat a ptát se. Takže prostě je možnost, jako, že ti třeba někdo zavolá a řekne ti, hele, prosím tě, vzal bys mě na set, já ti tam pomůžu a bych tam prostě chtěl být no, a vidět jasně. To. Jako je to možný. Takhle mi tady ještě nikdo nezavolal. Ale jako ptali se, jako, jestli třeba nemám nějakou jako brigádu, že bych chtěli zkusit spíš být u filmu, že jakoby film baví, ale nevědějí vlastně, jako, co by třeba jako chtěli dělat. A znali jenom mě, jako scenografa. A teď mám jednoho kamaráda, který mi jezdí poslední rok, mi jezdí jako asistovat, než jsou nějaké menší věci. Dělal jsem mu vlastně i ten celovečerák. Tak ten prostě chce být u kamery. A začali jsme spolupracovat, naučil se strašně moc věcí za tu dobu, hrozně šikovný a vlastně mě hrozně mrzí, že ho budu muset opustit. A udělali jsme takový deal s jedním ostřičem, že já mu ho vyměním zase on mi dá nějaký dvě slečny, který chtějí dělat se design, takže on mi dá ty dvě slečny, já mu dám Kubu, tak jsme si je takhle vyměnili. Jako kšeftujete s lidským masem, jo? To je hustý, a tak on to není kšeft, že jo? To je, když vím, že Kuba by rád byl u té kamery, tak to je hezký vlastně. Radši ho tam jakoby pošlu, i když s bolavým srdcem. Tak vy holky, víte, tak dobrý.
Máš nějakou třeba jako sbírku nebo nevím, jako nějakou složku, kam si hážeš prostě tady ty jako hezký věci, které se ti líbí? Hele, měl jsem jí do převčerejška. Jo? No, jsem si reinstaloval počítač a tu nejdůležitější složku se všem, tak jsem si ji tak strašně pečlivě jakoby přetáhnul. Akorát jsem zapomněl, že jsem jí, že to byla jenom kopie z disku D. Takže jsem si skopíroval tu kopii nebo tu za a už se to nepřetáhlo. Hmm. Takže teď řeším, jestli se to dá dát zpátky, no. Tak to je nemilý teda. Ale měl jsem jí. Měl jsem jakoby svoje inspirační fotky na, když jsem dělal dětský pokojíček, tak jsem si tam pak naházel zpětně z toho jobu ty inspirační fotky z dětských pokojíčků a různé věci a já jsem tam věznici, tak různé věci, jakoby do věznice, co mě třeba naposílali rekvizitáři a těch složek mám vlastně docela dost. Měl jsem docela dost. Tak můžeš začít znova, no, tak ono, aspoň začneš na novo. Třeba. S úsměvem. A tak poslední otázka, nějaký tři tvoje oblíbený filmy, ne teda nejoblíbenější, protože tady každý samozřejmě říká, že jich je jako spousta, takže oblíbený. Oblíbený filmy. Oblíbený film je Pán prstenů. Mm-hmm. To jsem byl rád, že jsem to tady měl puštěné. A to je jenom teda jako to bylo tak... To je tak oblíbený film, že jsem začal jezdit na v 16 na LARPy, live action roleplay, kde jsme se převlíkali za skřety, za gundabácký a skuruty a jezdili jsme mlátit skřety na bitvu pěti armád a to jsem byl naposledy asi před minulý rok. Tak to bylo super, tam jsme si dělali ty plechový zbroje, ty kostýmy, no tak, takže Pán prstenů, bitva pěti armád a prostě Tolkien. No pak Strach a hnus v Las Vegas, to je super. Super, to byl taky můj asi nejoblíbenější film, když jsem byl na střední. No jasně, že v plešatej nejlepší. A pak Šňup. Šňup? Šňup, to je taky feťácký film. To mi něco říká, ale nějak si vůbec nebavu, co to bylo. A to je... To je... Jsem 97, jestli... 97, možná úplně kecám. Se radši pak podívám. Kuď to je, nebo jak ty prostě... Je to Amerika. Je to o vaření shitu a jak... Jak tam vlastně ty díleři a lidi a feťáci mezi sebou komunikují, jak to bylo spíš znázornění, jak je zmatek v jejich hlavě, jak oni to vnímají. Ten film bylo vyprávění jejich pohledem, což bylo úplně jako skvělý na kameře. Jakmile oni si něco šimpli, tak se kamera se rozděla, střih, zpátky tam, najednou animované věci zase zpátky. Pustý, tak to bylo, tak to jsem asi neviděl, ale jako něco mi to říká, tak se možná podívám. Zkoukně, to je vtip, to je dobrý. No a pak ještě Lobster byl jako skvělej. Tam jsem byl, Lobster byl super. Nevím, co pak ještě dál jsem viděl. Teď jsem vlastně dlouhou dobu jsem na oni vlastně nekoukal, no, že jsem byl rád, že jsem si šel lehnout. Jsem se nějak svalil a ráno znova. Dobře, tak jo, tak to mi stačí. Tak moc děkuju za rozhovor a jsem rád, že jsi přišel. Já děkuju. Pack the queue in the back of a 6-seater Rolex on the front seat, 16 millimeter crew is in the back, script is on the page, so let's shoot the shit, then we'll meet backstage.